Čau, já jsem Time a ty sleduješ další díl Nine Man Show. Dnešní díl Nine Man Show bude úplně velmi speciální, protože tady mám skvělé dva hosty. Je to kůň a člověk. Člověk a kůň jako na koni. Člověk na koni. Člověk a kůň na koni. Yes! Sice píčovina, ale co je tady? A tady je, to je taky člověk a má takhle ruku. Čili velký to. No ale já samozřejmě s těmahle věcma se člověk asi moc nepobaví, takže mám tady ještě kouzelné hůlky a uvidíme, co se stane, když je budeme chtít proměnit v lidi. A! Oh, to tak, to jsem zvědav teda teďka, co se stane tady s tou. To znamená, máme tady projekt Y, to je výborná věc, protože projekt Y samozřejmě jsou kluci, kteří dělají spoustu věcí na internetu. Především asi by se dalo to všechno označit za osobní rozvoj. Je to tak, kluci? Ano, je to tak. Teď máme tady Míru Smetaková, že máme tady Honzu Šimona a... Jmenuji se Honza Šimon. Já se jmenuji Honza Šimon. Je to super, to já nejsem Honza Šimon. Je to skvělý jméno. Je to skvělý jméno. Takže kluci, o čem je vlastně projekt Y? Kdo to vymyslel, kdo to vede a tak, povězte nám to. Míra vám to řekne. Tak vymysleli jsme to my a vedeme to my. Projekt Y je to z toho důvodu, že je to podle chromozomu Y, který mají jenom kluci. A my chceme vrátit klukům dostatečné množství sebevědomí, více než malinkosti sebevědomí, aby byli schopni oslovat holky, když se jim bude chtít. Mm-hmm. Aby měli komové prostě. Máte už holky teda? Když teda jako vlastně říkáte jak na holky, tak máte holky. Žádný holky nemáme, my jenom oslovujeme. Vám jde teda jenom o to, jako aby měl člověk na to oslavit holku. Původně byl takový plán, že jsme se to chtěli naučit, ale nakonec se to vyvinulo úplně nikam jinam, že nám to nepřineslo jenom plusový body, nejenom v oblasti oslovování žen na ulici, ale do celého života. Já holku mám. Máš holku, takže to zabralo víceméně, dá se říct, jo, fungovalo to. A je to nějaká holka, kterou si doma oslovil na ulici? Mm-hmm. Dokonce tady nakladně i. Nakladně? Jo, nakladně. Přátelé, je to zvláštní, ale tady nakladně jsou krásné a skvělé holky. A nebo možná jenom jedna a tu by to měla. Takže my musíme počkat vybrat se jako, jo, okay. Proč si myslíte, že má 90% kluku prostě problém s tím za někým přijít? Ale ono je to vůbec, všeobecně, za někým přijít a říct mu jako něco takového jako upřímně prostě. Protože se bojí, že by mohli působit nějak zvláštně. Jo, chápu. Že mají jako strach z té situace a strach z toho, že se strapnějí a tak dál. Že mají strach. Strach, jasně. Strach. Takže vlastně váš kurz, nebo jak bych to řekl, funguje vlastně jako bořit strachu víceméně, by se dalo říct. Jo. Máme 100% úspěšnost v tom, jo. Že lidi, když už se k nám přihlásejí, tak většinou to z toho důvodu, že pak něco chtějí. Mm-hmm. A chtějí se taky zbavit z toho strachu. Jednoduchá otázka, hele, chceš mít holku? A on řekne, jo, chci. Řekl, OK, tak zjindí. Ono to zase jako úplně ne. No, tak jako nějak to musíš udělat, jako. Ty bys jako chtěl mít holku, ale nejsi schopný pro to nic udělat. A právě to, že ty lidi pro to nejsou schopni nic udělat, nebo prostě argumentou tak, že hele, já klidně za ní půjdu, ale ne teď, až prostě někdy jindy. Nebo teď zrovna ne, protože mám špatnou košili, nebo teď zrovna ne, protože se s někým zrovna baví, teď zrovna ne, protože je moc hezká. A vždycky se tam ten člověk něco najde, i kdyby byla úplně dokonalá situace, že prostě by ta holka stála uprostřed ničeho a taky mě na to mávala a říká pojď za mnou, tak ten kluci řekne, no co když nemává jako na mě. Rozumím, takže a vy jste i těma videama, který jste teďka momentálně jako doteď vydali, tak vlastně tam říkáte, že nezáleží na tom, jak jsi oblečený. Že to úplně jedno prostě, jak to uděláš, jako co na sobě máš, jestli seš nahej klidně, nebo něco v tomhle smyslu, že jo, ale záleží na tom prostě, jak jí to řekneš vlastně ti holce víceméně, že jo, a jak u toho působíš. My neříkáme, že na tom úplně nezáleží, ale chceme říct, že to není ta nejdůležitější věc. Jako, rozumím, ano, že to... Jo, že ta nejdůležitější věc je vlastně v nás, která jde ovlivnit, jde změnit, jde jenom jako vyndat ven. A že to vlastně v čem je zabalena, do určitý míry na tom taky záleží, ale není to ta nejdůležitější věc. Ano, chápu to. To je, jsme se jakoby na tom jednom videu převlíkli za úplný sociály a šli jsme oslovovat, tak ti jsme nechtěli říct, že pokud prostě budete nosit igelitku na hlavě a budeš nosit sandále s ponožkama, takže ta holka s tebou bude chtít chodit, nebo s tebou prostě chtít mít 20 letý vztah. A nechceme v žádném případě říct, že když kluk se bude takhle oblíkat, takže bude mít 20 letý vztah,
chceme tím spíš říct, že i přesto, že ten člověk může vypadat na první pohled trochu zvláštně, tak pokud to bude správně, tak ta holka mu dá šanci, aby se mohl projevit, jaký je. Holky hledají prostě kluka, který se o něj bude schopný být o něj schopný jako postarat, dá jim prostě nějaký pocit bezpečí a blablabla a ty věci. Tam si myslím, že jakoby spousta lidí, kteří tady to dělají, kteří se jakoby tím živí nebo dělají to, že kaučou lidi nebo prostě nějaký osobní rozvoj, tak je to záleží na tom, že oni ti na něco navnadějí a pak ti řeknou, hele, ale jako pokud se přihlásíš na náš kurz, tak my ti tam dáme to zaručené tajemství, který prostě nikde jinde se nerozvíš. A žádný pět vesty neexistuje právě. Takže my to děláme tím způsobem, že jako na férovku říkáme, jak to je, a nemám jakoby pocit, no, nemám potřebu nějak něco zatajovat a všechno prostě dáváme takhle ven zadarmo a kdo fakt bude mít prostě tu potřebu se s náma setkat, tak samozřejmě to dá mnohem víc, když se podívá jenom na video. Na tom taky stavíme a je to problém. Je to podobné jako ve škole, že kdo kdy jako vyšel ze školy a všechno to, co se tam naučil, tak uměl pak udělat. Že tam je o tom to prostě trénovat, to je ta hlavní složka a ta se přes video nedá naučit. Jo, chápu. Takže jako my můžeme všechno říct tak, jak jako udělat, o čem to je, ale pokud si to ty lidi nezažijou, tak to stejně neumějí. Ten první prvotní nápad právě to poslouvat ty holky, jestli ta inspirace někde byla, nebo jestli prostě samotně vás to napadlo. Ta inspirace byla úplně jasná v tom, že my jsme se vlastně viděli rok zpátky, přibližně jsme se sešli a dali jsme dohromady to, že zkusíme oslovat holky na ulici, budeme to točit na kameru a chceme zjistit, jestli to vůbec jde oslovit, jestli oni budou schopni se s náma bavit. Jo, že prostě jsme vůbec nevěřili tomu, že by to třeba šlo. A tak jsme to chtěli jakoby zaznamenat ten progres, jak to půjde nebo nepůjde, aby jsme potom měli důkaz, jak to šlo nebo nešlo. A pak se to prostě během měsíce zvrtlo úplně kam neuvěřitelně jinam, že my jsme přišli na spousta věcí, že to vůbec jde, jo, to nám udělalo hromnou radost, že to vůbec jde. A najednou jsme prostě začali objevovat to, že nám to vůbec nepřináší potěšení v tom, že bychom ty holky oslovovali a že oni by na nás jako reagovali nějak dobře, ale že z toho procesu, že vůbec něco takového děláme a že to zažíváme, takže najednou prostě mozek začal jakoby vnímat věci trochu jinak, že některé věci jdou a najednou prostě jsme se hrozně otevřeli a posunulo se to úplně do jiného levelu. A takže se to jakoby aplikovalo na celý život. Na celý život prostě i to jenom, že třeba že sedím, tak si dokážu daleko víc užít než předtím. Já se teda přesunu k tomu začátku. Tam úplně jako ta myšlenka už je to tady je, hodně na webu toho je. A je to vlastně, já jsem to zkoušel už předtím někdy na základce, že jo, vždycky. U mě to jako začínalo dvouma slečnama, když jsem byl na průmce v autobuse, tak vím, to bylo můj první oslovení. A to bylo, vlastně já jsem musel čekat 3 měsíce, kdy jsem s tou holkou jezdil každý den do školy a až po 3 měsících jsem jí zkusil říct ahoj. A s jednou to vyšlo, s tou jsme pak byli na rande, to pak nevyšlo. A ta druhá, to bylo hrozný, ale jenom vlastně ta myšlenka, že to trvalo 3 měsíce, než já jsem se k tomu dokázal odhodlat, že vlastně 3 měsíce jsem na ní musel koukat, no a... Tři měsíce si se bál říct ahoj. Jo, přesně tak. To je dobrý, no a dneska, jak dlouho to trvá, 2 vteřiny? -3 vteřiny. -3 vteřiny. Ještě ani nevidím Adu. Na českém YouTube je tam škola svádění, mám pocit. Mistrovství svádění, to je vlastně ono, ano a... No ale co vy na to? Vy jste dokázali, že vlastně celý je to jenom o nějakém strachu vnitřním a že vlastně není to o tom, že ty musíš umět přesně říct, co ta holka chce slyšet. Kdežto právě tady to mistrovství svádění, tam je to asi tímhletím stylem dělaný, že jako co chce slyšet, jak to chce slyšet, kdyby to chce slyšet, jestli se u toho máš vohnou. Že jako, ona má vohnou. Takže mě zajímá, co vy si o tomhle myslíte. Všechny tady ty návody jsou prostě spojený s tím, že lidi chtějí slyšet konkrétní věci, jdi za ní, přijď za ní v 4:30 přesně, řekni tohle tvar se u toho takhle, mě u toho ruku takhle. Ano. Také to uděláš, tak je velká pravděpodobnost, že to vyjde. Ale celý to vlastně říkají tím, že ty lidi hledají takový ty berličky v tom, že se snaží dát minimalizovat tu pravděpodobnost toho, že by to nevyšlo. Takže proto potřebují konkrétně vidět, co říct a perfektně se to naučit. My jsme zjistili, že tady to jakoby vůbec není podstatný. A naopak tě to víc jakoby omezuje v tom, že ty se stáváš někým jiným. Učí se nějaký naučený věci. A ono to třeba může i fungovat částečně. Ale pak to prostě nejseš ty. Já si třeba myslím tady v tom, že my naprosto intuitivně víme, co a kdy přesně máme udělat. Že my ty věci známe, akorát je neděláme kvůli tomu, že máme strach.
A je to vlastně, jak Míra říkal, pokud my bychom dokázali 100% jako umět vyjádřit sami sebe, tak je to naprosto geniální. Tady jako se vlastně trochu rozcházíme v těch školách, že my moc jako neučíme, co přesně udělat a kdy, ale spíš o to, aby se ty lidi snažili udělat to, co oni chtějí. Když jsi za mnou poprvé přišel s tou myšlenkou, tak původně se to přece jmenovalo ten web jak na holky. Nebo jak zbalit holku.cz. A jak dlouho vám vlastně trvalo, než jste přišli teda na to, že vlastně to není úplně jako o tom, že to je spíš o to bourání toho strachu. Právě po tom, že jste vyjeli z projektu Vypsilon. Jak dlouho vám trvalo, než jste jako na to přišli? To pár měsíců, ne? To bylo tak 3-4, to mohlo trvat. Jak dlouho jste to dělali, než jste jakoby vypustili něco na web, nebo než jste jako začali nabízet ty semináře a tak? Pár měsíců. Furt to samý, tak jako. Ty 3-4, že jo? Ne, takže... Nebo toho prvního videa to mohlo být, to bylo třeba 6 měsíců, půl roku. Jak dlouho to děláte dneska už? To... Rok necelý. No, dá se říct, že aktivně, že jakoby za tím účelem toho objevování se tomu vedeme ten rok. Ale já bych to taky jako k tomu dal takovou trochu jako malou poznámku, že možná jako rok, že není to zase tak dlouho. Ale není to denně, že samozřejmě. A, no právě to bych k tomu chtěl říct, že možná i je to denně. Tam nejde ani podle mě o to, že je spousta kluků, který se tomu třeba i věnuje. A oni právě se tomu věnují hodně pasivně, my se tomu právě věnujeme aktivně. Což znamená to, že OK, rok, ale že fakt aktivně jsme chodili do ulic, že prostě jsme si dali předsevzetí, že třeba každý týden jsme fakt šli a oslovovali jsme aktivně a že třeba i za ten den, že i když jsme to potom spojili s večerem, tak jsme třeba oslovili 70-80 holek za den. Je to spíš jakoby o tom, co fyzicky máme za sebou, že kolik máme za sebou oslovení a nějakých interakcí, než jakoby jak dlouho to přesně dělat. Jasně, vy se snažíte těm lidem hlavně říct, že i když budou na ulici za někým a někdo je u toho uvidí, že jo, tam je to asi největší to, ten průser, jakože každý má strach, ty vole, ale jak se na mě bude koukat ten člověk, co jde okolo, že jo? Já budu brát tak úplně jako idiot, že tu holku na ní vůbec mluvím, jako ty ne, a vyloženě bude vidět, že se neznáme, že jo? A vy se vlastně snažíte tohleto zbourat, protože vám ten člověk, který tam prochází, může být úplně ukradený, jakože, že už ho v životě neuvidíte třeba, že jo? Kde všude jste třeba byli? Vyjmenujte jenom tak jako zběžně, co se teďka vzpomenete, kde jste všude to jako zkoušeli, kde jste byli. Praha, Ostrava, Brno, Švýcarsko. No to mě zajímá, Švýcarsko, v Ženevě jste byli přímo. Jsme v Ženevě, ne? Byli jsme v Ženevě i v těch dalších městech. No a jak to šlo takhle tam, když jste jako přijeli a hello, I am from Czech Republic. I wanna tell you are beautiful. Wanna some sex with me or? Ne, tím bych možná, že jsi se na to zeptal, tak tím bych chtěl říct a zkázat českým klukům, že si ani nedokážete představit, jak hezký holky a úžasný máme tady u nás v České republice, takže si toho važte si toho, protože u nás jsou holky úplně geniální, jsou krásní, úžasní a otevřený. Ve Švýcarsku nebyly tak hezký a byla s nima hrozná nuda. Obecně pro život je lepší, že když jako něco chci, tak vlastně vědět, že to chci, jít za tím, ale zároveň být smířený s tím, že když se to prostě posere, tak to bude taky v pohodě. Mm-hmm, že to není vyloženě věc, bez který já se životně prostě neobejdu. Mm-hmm, jak jsem se bavil s holkama, tak oni to hodně vnímají tak, že v momentě, kdyby to bylo až do takového extrému, že já za tou holkou přijdu, a že mi to úplně totálně jedno, co ona si řekne, tak oni to vycítějí a oni samozřejmě jakoby chtějí, aby z nás bylo trochu cítit, že jsme trochu nervózní nebo že nám na tom záleží, že jo? Protože jako, aby to nevypadalo tak, že také chodíme za každou. Ta holka z toho musí cítit, že ten borec to také nedělá jako furt, jo? Že prostě, že, jako, že mu na to jako trochu záleží. A že ona je trošku výjimečná. Jo, to je správný slovo, že je výjimečná. Když teda máš holku, už jako by z tohohleto nepřestal jsi to dělat, jako to oslovování, ne. Ale už je tam jiný záměr, že jako předtím to bylo, že jsem i chtěl holku. Ano, ano. A teďka už to dělám jako s jiným záměrem. V rámci toho zvyšování nějakých dovedností a jo, hledání jako nových možností a dál, tak dále. A že se to je teďka přesunul jenom. A takže, ale zase těm holkám, jako když je teďka oslovím, tak jim říkám prostě pravdu, tak jak to je. Mm-hmm, takže jim to řekneš rovnou prostě. Jo, přesně tak. No každopádně, vy máte i web, projekt. Ypsilon, projekt pomlčka Ypsilon nebo projekt Ypsilon? Projekt pomlčka Ypsilon. .cz. Je tam úvod. Ano. Jsou tam videa, všechny videa, co jsme natočili. Je tam stručný popis kurzů, co děláme a termíny. Takže kam se člověk může jako zapsat? Přihlásit?
Rozumím. Takže projekt Pomlčka Y předpokládám, že se dá najít i na YouTube. Výborné. Tak já bych řekl nakonec, mějte odvahu na to dělat to, co vy chcete. Chtěl bych říct, koukněte se na naše stránky, protože pokud vás zajímají podrobnosti, tak máme tam naše videa. A chtěl bych vás kázat, že užijte si život, protože nikdy nevíte, kdy prostě přijde smrt, kdy umřete. A když jste mrtví, tak už je to docela nuda, to už moc toho nestihnete. Takže užijte si každý den, žijte ho naplno, dělejte věci, které vás fakt baví. Takže vám teda moc děkuju, že jste přišli, že jste si tady sedli se mnou a že jsme pokeceli. Já myslím, že to bylo docela zajímavý, obsáhlý a že z toho uděláme nějaký průstřih. Půl minuty. Nějaký průnik půl minuty. A tak a budu se těšit, že se třeba se nepotkáme. Projekt Y. Takže koukněte na web, koukněte jim na YouTube, nezapomeňte třeba dát odběr, protože ty videa jsou fakt zajímavý. A v případě, že byste chtěli sami se sebou něco dělat, tak se můžete přihlásit do nějakého z jejich kurzů. Takže tak. Jo. Takže to je všechno, mějte se. Bye!